Hlavně tam napiš, že chceš porozumění a věrnost. Tak, aby se ti nepřihlásil takový větroplach jako minule. Honem, potřebuju pauzáky. Místo Saarbrückenu přijel Manchester. Já. Ale počkej, Manchester si přece vyzvat někdo jiný. Ale to není možný. No jasně, ten si vyzvedla Vaníčkova. A to je tady teprve rok, já bych ráda věděla, jak to ta ženská dělá. Ale to není opravdu možný. No je to možný, podívej se. Saarbrücken přijel 14.15, no. Manchester 14.15. Tak to se mi to, děvčata, zase nějak... Vinklo, viď? Jo. To známe. Hele, tohle je důležitější. Tak, vzdělání, aby si nemyslel, že jsi nějaká slepice. V.E.Š. Postava. Ty, postav se. No. No, tak kolik? No, náhodou já mám v pase jenom 68 a když se takhle utáhnu, tak 65. No jo, ale to zase nevydržíš dlouho. Tak napiš V.E.Š. Nepříliš hubená. Nepříliš. 28. Radši 25. Ale počkej, já bych tomu dala větší prostor. A je, ty to máš horký. Aby mi to nikdo nebral, víš? No jo. Hele, píš. Žena hledá muže. Ale ne. No jo, počkej, to je rovno. Žena hledá muže. Savaren. 15.9. Večer. A teď dávejte pozor. No. Značka. Barva léta. Yeah. No, to je dobrý. No, to je, no. A to tam mám jako čekat, jo? Nebo... Ale no jasně, aspoň to nebude na dlouhý lokte. Je, počkej. Tak, Pavlásková, co tady děláte? Saarbrücken mi lítá ve vzduchu a vy neděláte nic? Co tady teda děláte? Lítá ve vzduchu? No. To je vynikající. Tak já už jdu. Je, počkej, dej mi tu obálku, já jdu okolo, já to tam hodím. Já jsem tady měla cigáru. No, to je tady, no. Ale ten zákaz přistávání se mi velice hodí. Tak já už jdu. Já mám všechno hotový. Já už jdu. A teď se mě ještě nakonec vypařil Manchester a Pavlásková se nám zbláznila. A je. Nepřišel. Ale přišla jsem. Ne, tady máš malou svačinku, tady já si vyplním mlíko, to je zdravý. Poslouchej, no. Danuško, ty myslíš, že i náradnici musí plnit plán? To já nevím. No ne, já to myslím tak, víš, no. Jestli jim jde o to za každou cenu plán splnit. Co když jim takhle někdo nepřijde? To by potom tam mohl zajít kdokoliv. A bez formalit. Já jsem si myslel, že bychom tam třeba zrovna my dva. Bydlíme naproti. No počkej, Františku, to si nepleť. Já bydlím naproti. Zatím, ale já bych pak zatím. Že bychom tam šli my dva spolu. Co je? Manchester. A to jsem na ně úplně zapomněla. Vymklo. Já vím. Interesting, co jste? Františku, mě teprve odpoledne došlo, víš, jak se mi prostě svatba nepřichází vůbec v úvahu. To, ale Danuško... No tak, Františku, zatím ne. Dokovat Jana študuje, že jo, třeba až se vdá jednou, nebo až bude mít to, co já vím, ale teď je to zatím dítě ještě. Jo, to dítě. Jí nejde ani nějak vysvětlit. Ahoj. Miminko, nezlob se, já... Ty jsi to neudělala? Ne. Ano, co? Ale... Teď je to první zkouška, ne? Takový ještě bude. Ty taky můžou vyhodit. Ale nech si to. To promiň. Nastalo se něco? No. Tak si najde nějaký slušný místo, vdá se, bude mít děti, ne? By se ti hodilo, co? Miminko, náhodou, já to mám totiž za jedna.
To byl jenom takovej for. Ale... No. Pěkně blbej. Já jsem to věděla. Tak, za 6 let bude s tebe paní doktorka. Ty to zvládneš všechno, no. Ne, já ti taky pomůžu, já udělám všechno, rozumíš? Já udělám všechno, aby si se mohla soustředit. Já udělám všechno, i kdyby... I kdyby co? Františku, i kdyby nevím co. Víš? Ukaž mi věci. To je krásný. Jo, tak tohle bude chtít špachtlý. Moment. Kdy to může být? Freska. Pánové, malé pohoštění, prosím. Pozdní renesance, nebo to taky v blízkosti radnice, že? A co ty barvy? No nějaký neznámý mist. Ano. Madonna, co? Promiňte, že ruším. Ano. Prosím, poslušte si. Milostivá paní, dovolíte, abych vám pogratuloval, ale máte ve svém bytě opravdu vzácnou, skutečně vzácnou fresku. Děkuji. Ano. Děkuji, já tak. Freska. Já jsem ti to říkala. To je freska. V mém bytě freska. Fantastické. Pane kolego. Prosím. A co ta rýha? To vypadá na sondu. Ne, počkejte, to vypadá, jako kdyby to někdo udělal schválně. To snad ne. To nechápu. To musel být nějaký nekulturní barbar. Barbar? Počkejte, nekouřit, dovolte, prosím. Ale... Kouř přece škodí. A nevětrat? Smok také škodí. Nádherný kousek. Ano, no ovšem já tedy tomu nerozumím tak jako vy, že? Ano, ano. Já si myslím, že tento kousek je tedy daleko bohatší. No to je skvělý exemplář, ale ano. Řekl bych, že tenhle ten stolek má daleko jemnější intarzí tedy. To jste dělal primalexem nebo malbitem? Malbitem. A kryje to? Jo, výborně. Skutečně, výborně to kryje. No, ta freska může mít pokračování. V tom případě budeme muset sundat všechno. Mami, já tady žádného restaurátora nechci. Ale... Kdyby si vzal Dittner na to rovnou špachtli, tak máme pokoj. Nech toho. Podívej. Máš za tu jedničku. Je. To je lepka. Ale se podívej, no. Jsem ti chtěla udělat radost, no. No. Spíš to? Sobě, ne? Teď se to sem báječně hodí. Starožitnost. Hodí se to sem a ta freska se sem taky hodí a ten restaurátor se sem taky hodí, jenom já se sem jaksi nehodím. Mami, nechoď tam. Mami, nepouštěj ho sem. Mami, třeba bude kouřit a chlastat a třeba se na mě i vrhne. Janičko, nebude hysterická. Já jsem velice ráda, že jste přišel. Dobrý den. Dobrý den. Já jenom takovou maličkost, pane Hauser. Kouříte? Já? Ne. Ne. Kde to máte? Ano. A ještě takovou drobnost. Pijete? No, přijde na to. Kávu, limonádu, čaj. A to jo. Tak kde to máte? Prosím. Dobrý den. Já se... No moment, moment, pane Hauser, pane Hauser! Mami! Františko, promiň, nějak se mi to časově, víš? No tak, snad, aby jsi si je někam odvedla. No já ale kam, byt na Flekově ještě brzo a na galerii pozdě. Já, Barton Zis, bitte, moment, das ist eine alte Kaffeehaus, bestellen Sie sich Kaffee und ja, gut. Tak. Tak co? Co jsi chtěl? Co? Tak. Tady se podívej. 27 VŠ, 168, 59, 161, 102. Hledá vhodný protišek značka Praha, co s tím? No ne. Co? Jak jsi říkala, že jak jsi my dva... Teda až Jana jako dostuduje, že si někoho najde. Ale co když si nikoho nenajde? Nezapomeň, že 70% vysokoškolaček je bez mužského.
teda jako bez manžela. No, právě. Nebo už podle toho kontaktu, podívej se, ty míry. 98, 57, 96. Vidíte, to je materiál. A Jana, nezlob se na mě, je podle mýho teda trošku kostnatá. Tak kostnatá, jo, tak já ti něco řeknu. Jana je hezká holka, dokonce moc hezká. Zatím. Ale jaký pak zatím? A co za 6 let? Nezapomeň, že člověk učením se opotřebovává a stárne. A navíc Jana na sebe ani moc nedbá. Ale Goliči nezajde, chodí jenom v kalhotech, nemaluje se. No a má vůbec někoho? Ale nemá. No vidíš, no přitom, co já vím, tak většina jejich spolužaček už je dávno vdaných. Samozřejmě, ty toho víš, dokonce mají 4 děti, viď už. No, tak. No, tak toho aby ne. Z ní nakonec nebyla stará pana. Ale to se nebude. Ale. U nás v kanceláři seděla taky jedna taková 30letá opuštěnka a musím říct, že jí to v hlavě už teda pěkně harašilo. Jo, tak Jana je kostnatá, ještě k tomu jí to v hlavě haraší, jo? Tak to ti děkuji. Zatím to není. Ale podívej se, já už budu muset. No počkej, a co ta neděle platí? Jo, tak to bohužel nevíde. Já totiž mám něco smluveno s Janíčkou, víš? Teda já ti něco řeknu. Je mi tě líto. No jo. A ty tvý holky taky. No, tak. Díky tvý maminkovský péči nakonec zůstanete obě dvě samotný. Teda se mnou nepočítej, víš? Jo, hele. Čula, co? A za to kafe plus 2 cukry bych prosil 4,40. To je teda úroveň, to je úroveň. Ja, bitte, jetzt die Richtung Fleckowi. A já jsem měla jenom jeden cukr. Víš, když úroveň, tak úroveň. Bitte. Danuško, to je on. No na ten můj inzerát přece, Savarin barvy léta. Já vás představím, jo? Jak se jmenuje? Jared. Pavlásková. Přišla jsem, viděla. Díky. No tě. Já to se mi nějak... Dobrý večer. Přinesla jsem vám každému něco na zub. Chceš hned, Janičko? Ne, děkuji. Ale podívej se, jaký jsou krásný. Vy si vezmete potom, pane Miluši, víte? Prosím? Až pak. Děkuji. No. Se učíš, viď? Ano, mami. Uč se, to je dobře. Ty kreslíš nervy, ne? Ano. Volní končetiny. Jo. Já jsem si vzpomněla, představ si na tu, jak ona se jmenovala, já myslím, Klára. Klára, veď, jak jsi s ní leta kamarádila. No, co asi tak dělá, co? Tadle Klára, no. Ta už je vdaná, mami. Ta už je vdaná. Už 2 roky. Taková kostnatá věc. A ta, Jiřina se jmenuje, taková hubená, co za ní nudle vlasy. No, tak ta čeká. Ta čeká. Jako co ti... Dítě, mami. Jovana čeká. A jestli se chceš zeptat na Mařenu, kterou vůbec neznáš, tak ta se v pátek vdává, protože musí, mami. No, co se tak na mě koukáš, no? To je, tak musí, tak to... Tak ona je její věc, jo, takže... To se... Tebe netýká, vy na univerzitě, přece děvčata tam, jste všichni svobodní, co? No, a přece nakonec, vy máte napřed studium, se musíte učit a ne se nějakým způsobem rozptylovat, to si nevšimej, to jsou takové řeči a potom člověk. Pane Milši, já bych vám to nechala
tady takhle a až budete mít čas, tak že si zobnete, že? Děkuju. No. Jo, to je pěkný. To je krásný. To nádherně to leze. To leze hezky. To si taky napadlo. Pane Miloši, vy jste, jako vy, myslím, jste naprosto svobodní a bez závazku, že? Já ani nevím, proč se ptám. To mě jen tak napadlo. Já udělám kafičko, to bude nejlepší. Že jo? No, jistě. Už jsem to moc dlouho potřebovala. No, to bych ani neřekl. Já... Takhle vám to sluší daleko víc. Vy myslíte... Myslíte? Určitě musíte mít žízeň, pane Miloši. Ha? Ale já přece... Jani, hele, co jsem ti přinesla? Dala mi to jedna turistka z Německa, ona to dostává jako suvenýr, víš? Tak se podívejte. Já přece pivo nepiju. No, já se přece nemaluju. Já to prodám. Co? A je to. Ono to stejně nemá žádnou cenu. Víte, a Janě to zbytečně bere světlo. No, ale aby se nezlobila, že na ní bude vidět. Jo, jako to, no, co by se schovávala, prosím vás. Víte, je to hezká holka, co? Co myslíte? Co jako? No, jakože Jana je hezká holka, to jste si snad všim, ne? No, tak já jsem ji ještě moc neviděl. No, tak teď budete mít příležitost. Tady se nedá spát. Dobré ráno. Dobrý den. Pardon. Pardon. Co tady? Kde jste vzal klíče? Je dala vaše maminka, abych vás ráno nebudil, víš? Moment. No, že by to byla nějaká nádhera, tak to bych si teda nechala tenhle kulturní zážitek klidně ujít. Vážně nemůžu pochopit, že s nikým nechodíš. Já nějak na to nejsem. No, ono to bývá nejtěžší v prváku. No, na vysoký škole. Já bych se na tu výšku teda vykašlela. Hele, člověk se má užívat, dokud je mladý. No, jasně. Že? Hele, tak tady na ty šminky byla v Tuzu fronta až k zelenině. Jo? Můžu? Je. Yeah. Můžete, holky, ale pozor, ať vám nesleze kůže. Prokop se zblázní, až mě uvidí takhle na Čančanou. Ty, a co teprve Karel? Dobrý den. Pardon. Dobrý den. Dobrý den. Ten. No.
Já jsem se jistá. Když mě vyloženě pěkný. No nic moc, holky. No my se teda líbí. Mě vůbec. Ta freska je opravdu moc pěkná. No vážně, moc pěkně ji restaurujete. Vy jste asi strašně šikovnej. Hele, on vypadá docela inteligentně, ne? Nemáte náhodou doma nějakou knížku o starých památkách? Mě by to děsně zajímalo. Já vám ji když tak pošlu po Janě, teda po slečně Janě. No to se neobtěžujte, to já si dojdu. Bydlíte sám? Ukažte. Tohle červení bych potřebovala, no, nemůžu pořád namíchat. No to jsou tady ani myšlenky. No to jsou moje. Ale ta rtěnka je neslibatelná. Zkuste to. Ne? Tahle je taky neslibatelná. Holky, třeba už hrajou v kině. Já bych vám taky mohla stát modelem pro ak. Třeba máte rande, holky. Třeba na vás někdo čeká. Venku, holky. Tak nashledanou, nashledanou. Nashledanou, my se zapomeňte třeba někdy jindy. No, nazdar. Nashledanou. Tak to už je snad trošku moc, ne? Kvůli vám nemám žádný soukromí. Ať přijdu, buď přijdu, pořád se tady spáváte pozdě. Jednou zvedete váš podnoz už platí. Snad se tak moc nestane. Vy se stejně nemalujete. Co si škádlí, to se rádo má, no. Když se hádaj, to vypadá dobře. Pane Miloši, jestli dovolíte, tak já bych vás dneska pozvala na večeři. Mě? No. Ale to snad... Teď já jsem tady jenom pracovně. Ale pracovně, nepracovně, já totiž dělám čínu, víte, a to je vždycky dost pro tři. Tak, no přece mě neodmítnete, no. No to bych nerad, ale... Tak se neupejpejte, helejte, trávíte tady stejně spousty času, takže už si musíte myslet, že jste tady jako doma, že máte taky takový pocit, že jste tu úplně jako doma už, co? No. Že jo, viď? Když myslíte to. No. Tak jo? Tak já si půjdu mejt ruce. Jo. No. No klíče už mu dala, kartáček na zuby si přinese a pastu už mu dáme. Jo, vy, no, tak já dohol. Ještě víc. Tak. Takhle. A pepře dost. Takhle to. Takhle. Teď. Čili. Tak. No, teď je to ostý. A co já tam tenkrát... Ještě dala. No to je všechno. Tak to je všechno. Tak. Tak. Dobrou chuť vám přeji. Dobrou chuť. Děkuju, nápodobně. No tak, Janíčko. Hulky. Míjeme čínu hulkama. Já tedy levou. Já jsem levačka. Je, mami, to je dobrý. No. Škoda, že jsi to nikdy nevařila. Ale vařila, Janíčko, ale to jsi byla ještě... Malinka. No, já jsem to vařila pro sebe a pro tvýho tatínka. On to teda tenkrát ještě ani nebyl otec, ale jak jsme to snědli, tak za chvilku už to byl tatínek. Mami, prosím tě. No, tak co, no, jste si dospělá, no, se nevěří. No čo, pojďte, pane Miloško, dále, Jančko, nemůžeš jíst takhle hltavě, protože potom je to, no si, ze vším. Ze vším se dneska začíná brzo, víte, pane Miloši, to, no ale tak, to taky, to je, ale chutná vám to, víte, chutná vám tak. Jo. No, to je dobrý. Já jsem vám jenom chtěl ještě říct, že já si na ty zmalovaný husy taky vůbec nepotřebuji. Jo, ona husa je těžká. Mami. Jo, tohle je ostrý, ale lehký. Mami, prosím tě. Co? Já bych třeba... Pustila nějakou hudbu, nechcete? No teď, no to... Přece... Dneska je pátek. V pátek si vždycky pouštíte Čajkovskýho, proč? Protože jsem hrozně smutná. Ty jsi dneska smutná? Jenčka, proč? Já sobotu a neděli taky nemám rád. Ne? Já pondělí. Já mám sbírku gramofonových desek. Nechcete se na ně podívat? Ale Jenčko, když jsme ani nedojedli tady víno. Já je mám vedle v pokoji. Jsme se ani nepřipili a... No to jsem to teda... Jo. Tak oni už... No tohle
tak to se mi to teda nějak vymklo. Na mě zlobíš. Zlobím, Miloško. Ty se na mě zlobíš. Nezlobím. Zlobíš. Ale ne. Pravda, zlobíš. Co děláš? Milošek si musí usmířit Janičku. Ne, a proč nech ten knoflíček? Musím si usmířit Janičku. Ne, já se musím učit, ne. Pravda, já se musím učit, Milošku. Někdo jde, Milošku. Milošku. Je 12 hodin, máma. Počkej. No jo, máma už je dole, přišla přesně. Tak běž honem. Ty s náma vážně nepůjdeš. Teď se musím učit, podívej se na to. No to mi je nejtěžší, tohle musím všechno narvat do hlavy. Milošku, honem, pojď. Tak jo. Občanku. Zvládnete to sami. Máš občanku. Občanku. Chci si mě vzít. Aha. Jo, tak co? Well, why the swinging? Something? Why? Proč tě? For luck. Oh, I see, for luck. Yes. For luck. Hey, for luck. Let's go. Come on, come on, come on. Neměla čas, víte, doma rozstřídit. Tak ty můžeš ještě něco, je, tak to je. Jo, já mám, jo. Počkej, tak tady si, tohle ne, počkej, tohle, podle tohohle to uděláš tohle. Tak, já teda, moment, tak už ještě mám klid. Tak. Ale ne, no, to prostě píš a je to. Tak. Nevěřil, že to jde takhle zorganizovat, no. A v pracovní době. No. Jo, moment, že vezmu to domů. No, ani jsem to nepotřebovala, to znám všechno z paměti. Jo. Ah, let's go to this. Come on, come on. Milošku? No? No. Co? Šaty přece jenom dělají člověka. A tyhle ty kratší sukně, ty se vykuklila jako motýl. To jo. No, aspoň na chvilku. Ale no to víš, jo, ty jsi přece pana nevěsta, pojď, já jsem dávna. Víš, tady chodím do sluše. Mě to už je dobrý. Ještě ten poslední knoflíček, ať je to celé. No. Milošku, kuk. Dívej, jak jsem se vykuklila. No, taky se vykuklila, taky. Víš, sluší mi to. Víš, jen si tak říkám, co? Jestli by v tvém případě neměly ty šaty být o trošinku delší. A proč? No, tak asi myslíš o 3 centimetry? No, tak o 3, možná o 4, má trošku silnější lejtka. No dobře, tak to potom zdelšíme. Hele, Janičko, teď jdi psát všechny ty pozvánky a rozešli to na všechny strany. A panu Dittnerovi? Ale ne, je Františkovi, ne, já mám do starostí s tebou ještě, Františko. Marcelo, uprav mě to vzadu ještě, prosím tě. Máma
trvala na růžích, ale já jsem řekla Miloši, jak mě přinese pomněnky. A on je určitě přinese. Ahoj. Prosím nevěstu s ženichem. Vaše občanské průkazy, prosím. Miloško, máš je u sebe. Už to bude. Jo. Tak, prosím, ano. Ale tohle to je občanský průkaz svědkyně. Já teď potřebuju nevěsty. Pardon, ne, všem, to je nevěsta. To je přece nevěsta. Jsem já. Janino. Tak se tedy na to podíváme, prosím. Pan ženích Miloš Hauser, narozen 11.9.1953, Smetanovo nábřeží 27, Praha 1. Víte, že já jsem se taky narodila 11. září. To si snad můžete říct potom, že tady jde o svatbu. Ne, promiňte, že se ksitám. Tak tedy, ženich by souhlasil, ale teď nevěsta, prosím. O svatbu požádala a rodný list předložila. Dana Pavlásková, narozená 24.6.1935, ano, 35 v Praze, na Malém Rynku 4, Praha 1. Zde ale občanský průkaz předkládá Jana Nová, narozená 7.8.1963 v Praze, prosím. Ona se jmenuje po manželovi, rozumíte? Já jsem si nechala své jméno Pavlásková za svobodná. Jsem si to všechno v pořádku. Ale kdo je a kde je Dana Pavlásková? Tady jsem. Já. Jsem váš Pavlásková. Občanský průkaz, prosím. No ty ho máš, tak tady si napisoval. My jsme z toho takové rozčelení. Někoho to znáte jistě o svatbách. No jistě, ano. Musí vysvětlit. No ale ne? Co teď? Co teď? Nic! Já totiž blbce ze sebe dělat nebudu, že mě to nebylo jasný rovnou, vy dva. Vy se k sobě nejvíc hodíte, vy dva hloupci. Ale no, Janičko. No mi prosím mě nechtě, celý život mě organizuješ, nech mě aspoň jednou být svobodná. A vám za ty pomněnky děkuju, pane. Pavlásek. Já to vůbec no, tím. Mami, to... No, Jano! Jano! Ale na hostinu, Tešiško, to je... Svatba se musí zrušit. Nevěstu máte. Jo. Představ, Jidal. No. Tak si teda pište. Prosím. Dietner František, narozený 15.4.1934, tady máš. V Olomouci, národnost. Bydlíme totiž naproti. My bydlíme naproti, ale se mi to zase nějak... Vymklo, já vím. Janí! Janičko! Jani, Janičko, prosím tě, teď. Co to? Jani, to ne! To, Janičko, to jsi všecko snědla? Všecko. Ježiš, Janičko, to nesmíš. Janičko, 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 Ježiš, Janičko, Janičko, prosím tě. Janičko, počkej, počkej. Janičko, žaludek, žaludek, Ježišmarja, žaludek. Janičko, Janičko. Moment, Janičko, prosím tě, jak se pumpuje žaludek? Janičko, počkej, Janičko. Nervy, samý nervy, všude nervy. Žaludek. A to zrovna, to by se vám mohlo hodit. Takovou radost vám neudělám. Já udělám něco jiného, co bude mrzet vás oba. Tebe je poroučivou, mám. Měl na to dit, nerzí tu špakli už tenkrát. Jani, to ne! Miloško. Miloško. To snad... Miloško, to... To jsem opravdu nechtěla. No, Janičko. Prosím, že nezlob se na mě. No, já na tebe, snad ty na mě. Miloško, víš, já tě mám tolik ráda. Máš mě ráda? Ano. Takže si mě pořád chceš vzít? Pořád. A ty mě? Já tebe taky. A dobrovolně. Dobrovolně. A ty jsi mě předtím nechtěl vzít dobrovolně? Ale samozřejmě, že jsem si tě chtěl vzít dobrovolně. Ale já myslím, jako, že si to zorganizujeme sami, víš? Bez maminky. Maminka, ty už zase do toho pleteš maminku. Tak si vezmi maminku, když si nechceš vzít mě. Já tě do toho vůbec nenutím. Ale Janičko, prosím tě, já jenom... Ty maminku můžeš vzít dobrovolně. Janičko, já jsem jenom řekl, že dobrovolně. Já jsem po mamince... Maminka tam vůbec nepatří. Řekl jsem dobrovolně, tak jsem řekl dobrovolně.
Souvenir. Hlavně tam napiš, že chceš porozumění a věrnost. Tak, aby se ti nepřihlásil takový větroplach jako minule. Honem, potřebuju pauzáky. Místo Saarbrückenu přijel Manchester. Já. Ale počkej, Manchester si přece vyzvat někdo jiný. Ale to není možný. No jasně, ten si vyzvedla Vaničkova. A to je tady teprve rok, já bych ráda věděla, jak to ta ženská dělá. Ale to není opravdu možný. No je to možný, podívej se. Saarbrücken přijel 14:15, no. Manchester 14:15. Tak to se mi to děvčata zase nějak... Vymklo, viď? Jo. To známe. Hele, tohle je důležitější. Tak, vzdělání, aby si nemyslel, že jsi nějaká slepice. V.E.Š. Postava. Ty, postav se. No. No, tak kolik? No, náhodou já mám v pase jenom 68 a když se takhle utáhnu, tak 65. No jo, ale to zase nevydržíš dlouho. Tak napiš V.E.Š. Nepříliš hubená, nepříliš 28. Radši 25. Ale počkej, já bych tomu dala větší prostor. A je ty to máš horký. Aby mi to nikdo nebral, víš? No jo. Hele, píš. Žena hledá muže. Ale ne. No jo, počkej, to je rovno. Žena hledá muže. Savaren. 15.9. Večer. A teď dávejte pozor. No. Značka. Barva léta. Jo. No, to je dobrý. No, to je no. A to tam mám jako čekat, jo? Nebo... Ale no jasně, aspoň to nebude na dlouhý lokte. Je, počkej. Tak, Pavlásková, co tady děláte? Saarbrücken mě lítá ve vzduchu a vy neděláte nic? Co tady teda děláte? Lítá ve vzduchu? No. To je vynikající, tak já už jdu. Je, počkej, dej mi to obálku, já jdu okolo, já to tam hodím. Já jsem tady měla cigáru. No, to je tady, no. Ale ten zákaz přistávání se mi velice hodí. Tak já už jdu. Já mám všechno hotový. Já už jdu. A teď se mě ještě nakonec vypařil Manchester a Pavláskova se nám zbláznila. A je. Nepřišel. Ale přišla jsem. Ne, tady máš malou svačinku, tady já si vyplním. Líko, to je zdravý. Poslouchej, Danuško. Ty myslíš, že i náradnici musí plnit plán? To já nevím. No ne, já to myslím tak, víš. No. Jestli jim jde o to za každou cenu plán splnit. Co když jim takhle někdo nepřijde? To by potom tam mohl zajít kdokoliv. A bez formalit. Já jsem si myslel, že bychom tam třeba zrovna my dva. Bydlíme naproti. No počkej, Františku, to si nepleť. Já bydlím naproti. Zatím, ale já bych pak zatím. Že bychom tam šli my dva spolu. Co je? Manchester. A to jsem na ně úplně zapomněla. Vymklo. Já vím. Interesting, to je snadné. Come on. Františku, mě teprve odpoledne došlo, víš, jak si mi prostě svatba nepřichází vůbec v úvahu. To. Ale Danuško... No tak, Františku, zatím ne. Dokovat Jana študuje, že jo, třeba až se vdá jednou, nebo až bude mít to, co já vím, ale teď je to zatím dítě ještě, dítě. Jí nejde ani nějak vysvětlit. Ahoj. Maminko, nezlob se, já... Ty jsi to neudělala? Ne. Ano, co? Ale... Teď je to první zkouška, ne? Takový ještě bude. Ty taky můžou vyhodit. Ale nechci to. To promiň. Nastalo se něco? Tak si najde nějaký slušný místo.
Vdá se, bude mít děti. Ne? By se ti hodilo, co? Maminko, náhodou já to mám totiž za jedna. To byl jenom takovej for. Ale... No. Pěkně blbej. Já jsem to věděla. Tak, za 6 let bude s tebe paní doktorka. Ty to zvládneš všechno, no. Ne, já ti taky pomůžu, já udělám všechno, aby si se mohla soustředit. Já udělám všechno, i kdyby... I kdyby co? Františku, i kdyby nevím co. Víš? Ukaž mi něco. To je krásný. Jo, tak tohle bude chtít špachtli. Moment. Kdy to může být? Freska. Pánové, malé pohoštění, prosím. To pozdní renesance, nebo to taky v blízkosti radnice, že... A co ano, ty barvy? No nějaký neznámý mist. Ano. Madonna, co? Promiňte, že ruším. Ano. Prosím, poslušte si. Milostivá paní, dovolíte, abych vám pogratuloval, ale máte ve svém bytě opravdu vzácnou, skutečně vzácnou fresku. Děkuji. Ano, děkuji, já tak. Freska. Já jsem ti to říkala. To je freska. V mém bytě freska. Fantastické. Pane kolego, prosím. A co ta rýha? To vypadá...